Dobrý podvečer. Já vás vítám v Domě umění, kde pokračujeme sérií dalších akcí, které přibližují Bienále současného umění Brno Art Open, které je v letošním roce věnováno připomínce 200. výročí narození Johanna Gregora Mendla. Jedním z důležitých záměrů Bienále je provazování různých světů. V dnešním večeru se pokusíme provázat svět současného umění, svět včelařství a svět meteorologie, takže důležité oblasti zájmu Johanna Gregora Mendla. Z toho důvodu jsme vlastně vyzvali pana docenta Ptáčka, kterého bych tímto představil. Známého specialistu na včelařství a na Gregora Mendla, biologa, který má také velký podíl na obnovení úlu v areálu augustiniánského kláštera. Také bych rád ještě představil kolegu Milana Mikuláštíka, který je spolukurátorem letošního Brno Art Open, a moje jméno je Milan Kreuziger. Takže já, pane docente, vám předávám slovo a prosím o vaši prezentaci. Tak, slyšíte mě? Dobře, tak já jsem učil na Přírodovědecké fakultě obecnou zoologii, biologii buněk a podobně. A již jako mladík jsem chodil k panu myslivci nebo mlynáři koukat na včely a vracel jsem se domů, že mě tak nepoznali. Takže to je ten můj zájem o včelstva, už je velmi dávný. Sám jsem začal včelařit v roce 1966, kdy jsem už měl přečteno všechno možné z časopisů a najednou jsem našel roj na ulici u zastávky tramvaje, kousek, a tak to bylo první včelstvo, které jsem získal. Měl jsem ho v Brně na kolišti, tenkrát tam bylo stromořadí lip nádherné, jako, a tam jsem začal včelařit. Ale abych neubíral mnoho ostatním kolegům, tak na ten Mendlův čelín jsem se dostal tak, že už jsem byl jaksi aktivistou nebo aktivním funkcionářem Brno město, organizace včelařské, a jednou se k nám doneslo, že pan opat Martinec by chtěl, aby opět na tom Mendlově včelíně byly včelstva. To mě zaujalo, protože my jsme se už kdysi dohadovali se včelaři každý jinou metodu chovu, jo, že bychom to někde zkusili dohromady, no a to bylo ideální místo. Jenže ti kolegové už byli nahoře u pána, tak mě to zbylo samotnému, tak jsem se ozval panu opatovi Martincovi, on byl velmi rád a zavedl mě na ten včelín. Jo. No a ten včelín před, pak to promítnu ty obrázky zaraz. Ten včelín byl v hrozném stavu a já jsem prostě rozhlásil někde taky, že budou včelstva na ten včelín, a první se přihlásil přítel Daněk, který končil a chtěl včelstva darovat. Tak ta první jsme předělali do jiný hulu a byla na tom včelíně. No, postupně, já to uvidíte, jak ten včelín vypadal, se podařilo to tam všechno zkultivovat pomocí obrovského úsilí jiných lidí, nejen mě. Jo, vídeňská akce pro podporu genomů, jako tam
také se podílela udělat i ten triangle informativní. Pak se tam dal nový plot, nová včelstva, jako jsem tam pak dával já. A ten včelin jsem využil na prezentaci vývoje úlů u nás. Jako, jo. Protože přímo v tom včelině nemělo smysl mít včelstva, tak protože by popíchali kolem jdoucí, tak jsem měl včelstva různých typů úlů vedle na té včelnici. Tak, to je úvodem asi. No a tak se mně stalo, že jsem několik těch článků publikoval ve Včelařství a podobně a tam jste mě našli. Takže já bych přímo k tomu včelínu. Toto, co vidíte, je fotka včelíno z roku asi 1920, kdy Iltis, biolog, který se zajímal o Mendla, procházel tehdy ještě zachovalými zahradami toho kláštera a našel tam tento včelín, jo, který vyfotil, už byl porostlý psím vínem. Mendl měl ten včelín, si ho postavil v roce 1971 na vrcholu svých znalostí včelařských. Ten včelín je postaven tak, že střecha má takový sklon, že v létě jsou úly ve stínu, zatímco v zimě sluníčko přímo na ně může svítit. Včelín je zděný a střecha, jak vidíte na této fotografii, byla tehdy asi z běžného nějaké dechtové lepenky nebo něčeho tenkého. Nebyla tam rýna. Jo. Ten Iltis to vyfotil a napsal v knize Mendl jako zahradník a včelař tady tuto fotografii. Vidíte, že tam jsou všude úly, takzvané moravské stojany, které v té době se používaly a byly považovány za nejlepší, teda vlastně do doby Mendla. Já to zkusím dál. Šipku. Tak jsem udělal se. Tak. Jo. Ten včelín po té době pak jaksi spustl a v době 1965, kdy bylo výročí přednesení těch Mendlových poznatků, tak ho jaksi tehdejší vláda, jako nebo komunistická vláda, přesto nechala upravit, protože oni Mendla nenáviděli jako kněze, nevěřili jeho zákonům a tak propagovali Lysenka. No, do té doby prostě nebylo o tom včelínu zase nic moc známo, až v roce 1982 se tam nastěhovali brněnští včelaři z Králova pole, organizace, kteří tam chovali matky. Tady ty úlky vpředu na tyčkách jsou oplodňáčky, malé úlky, kde je několik malinkých včelstvíček, z kterých vyletí a opní se matka. Ten včelín tam je v tom ještě původním stavu, bez těch rostlin už a podobně. V té době, nebo dále, čekat, zkuste, jo, to špatně vidím. V době, kdy jsem tam přišel já,
2000 to vypadalo takto. Bylo tam normální oplocení, drátěné, všechno porostlé, prorostlé také tím takzvanou opletkou balšuánskou, bíle kvetoucí. Já mám podezření, že ho tam ten otec Mendl nechal zasadit sám jako nejpozdější zdroj snůšky, protože kvete od července do mrazu. Jo. Jenže když se o ní nikdo nestará, tak ona prostě všechno oplete. Tady už byly uprostřed ty akáty vzrostlé, které ti Brňáci tam zasadili. Tady je vstup, teda branka, takhle vypadal ten včelík zezadu, kdy ta opletka, vždycky ty staré šlahouny zřevnatěly, odumřely, tak my jsme to museli mačetou vysekávat. Další. No, to je okno do toho včeli z pracovny. Tam je pracovna, vstup, to ještě uvidíte. A okno, kde ten včelař se mohl dívat na včelstva, jak létají. Jo. Tady po vyčištění jsme tam našli několik úlů starých. Ty první dva vpředu jsou repliky v tom 1965 udělané moravského stojanu a ty dále vzadu jsou starší úly, které potom potřebovaly velké ošetření a tak. Můžu. Toto je ten moravský stojan, který byl včelařské organizaci. V Brně byla nejstarší včelařská organizace vůbec, 1854 na podnět Cyrila Napa, toho vedoucího opata, který věděl o tom, že včely mají velký význam a chtěl, aby se včelaři organizovali, aby se tam rozširovali poznatky a podobně. Tak tehdy to tam vedl František Živanský, tu organizaci, doktor, lékař, vynikající včelář, a Mendl se také účastnil té činnosti. Jo. Oni vymysleli tady ten moravský stojan, to je zezadu přístupný úl, který má rámky. Do té doby se včelařilo tak, že se dávaly trámky jako bez louček kolem. To vymyslel Gerson jako velký objev a ty trámky už dával u nás včelař Wunder, tady lesník, teď nevím odkud, ale prostě už měl ty trámky také. No a ty rámky vznikly vlastně v té době za poloviny toho 19. století a vymysleli je Němci, Langstroth v prověřeji, že ten jako přišel na to, že když dáte plást do rámku voskového a kolem dokola je 7 až 12 mm, takzvaná včelí mezera, takže to včelí nezatmelí, nezastaví voskem propolí a že je s tím prostě možno hýbat. Tak za Mendla byly tyto úly moravské stojany, ale nikoli Langstroty, jako
považovány za nejdůležitější, nejvýhodnější úly vůbec. Mendel v nich včelařil také, ale brzy zjistil, že pro včelstva úplně nevyhovují. Tady byla mezera nad rámky, nad stropem, pod rámky také, aby se tam dal čistit a tak. On využil celého toho prostoru, jenomže rozdělil ten úl na dva díly, čili vysoké prostě rámky, ale jenom dva, s využitím toho prostoru, takže včelstva byla silnější a ten vývoj jejich i výnos medu a tak byl lepší. Mendel také zjistil, on chtěl, za tím včelínem je sklep. Mendel zjistil, že po několika letech, kdy zimoval včelstva ve sklepě, že trpí vlhkostí a tak, tak je začal zimovat venku, ještě s malým očkem nahoře, takže ta včelstva zimovala perfektně, zdravá a tak. On měl potom ten včelín je na 15 úlů, ale Mendel měl časem až 50 včelstev, to znamená, že je musel mít vedle toho prostoru někde, tam, jak ho je máme třeba my. No a my jsme teda začali ten včelin doplňovat historickými úly. Ten moravský stojan měl ten vliv, že včelaři, kteří byli zvyklí na to, co mají, tak když chtěli vymýšlet amerikány, takzvané, to je úly z rámky nízkými a širokými, tak aby využili voští těch tří malých rámků, plásty, tak vymysleli úl 39 x 24. Ten se prostě, v tom se včelaří až dosud, jako jo, v různými metodami sice, ale tím tomu včelařství jako moc nepomohli, protože se chovala slabá včelstva. Tady z té míry 39-24 vznikl úl Budečák, který byl jaksi pod svatoslavnou Budčí jako vymyšlen na míru 39-24 a ten prostě byl v těch včelínech nekonečně dlouho, protože měl výhodu, že se dali dávat úly na sebe, ale také zbrzdil vývoj silných včelstev, protože ta včelstva v tom neměla dost prostoru, aby se rozvinula. Ještě na tu samou míru je za mých mladších let hojně používaný moravský univerzál, zase na míru 39-24, čili to je tam tak v tom včelině, jak ten vývoj šel. No, tady jak jsme tam uklízeli a to, tak nám někdo pomohl tím, že to tam vyvrátil ty futra, jo. Dále tam byly jehly od narkomanů nalezené a spálené nějaké svršky v nějaké dělnické No, toto je sklep po vyklizení. Nahoře vidíte vpravo nově udělanou instalaci elektrickou. Na tom se podílelo mnoho různých firem. Tak, to je v době, kdy se to podařilo uklidit, jako různé firmy tam pomáhali vyklučit ty keře, zasadili tady před ty včely. Tady je pak
vinárna od Elišky, tak u Elišky, která původně patřila také klášteru, tak ty tady zasadili dopředu prostě ty no a tady dál jsou moje další úly, které jsme tam postupně dávali. Tady v době, kdy působila ta společnost pro rozvoj genomu z Vídně, tak udělali trojazyčnou instrukci a opatství prostřednictvím firmy Mittner kovářství udělalo překrásné oplocení nové, jo. Takže se to tam všecko začalo měnit. Také tam začaly jezdit exkurze, toto jsou kolegové ze výzkumného ústavu včelařského v Pulavách, Polsku, kteří jako se zabývali podobnými výzkumy, chov čmeláků, včel a podobně, tak sem dojeli také. Tady jsou včelaři z Rakouska, jo, na exkurzi. No, tady je už pak opravené, vyměněné okno, dveře, rýny, natřený ten strop. A tady je exkurze začátečníků z Brna, tam v tom plášti, to bych mohl být asi já, tak dál. Toto jsou další včelaři z Černívska, a tam zase vidíte kvetoucí pohanku balšovánskou na podzim, která postupně to opět zarůstá, jako jo, když, tak, tady je výměna strochnivělýho trámu, tady jsou ti kolegové, kteří to výměnu těch trávů dělali, já to tam v tom textu mám jmenovitě, takže tady vidíte uklizený vlastně před tím včelínem jako a kolem dokola, že se s tím dá pracovat. Tady také vidíte uprostřed nahoře je střížka, kterou ty včely jako vylétali ven nahoru, když s nimi někdo pracoval. Tady je zase ta vstup do té pracovny, tady zleva, jo, a tady ještě bylo vidět ty natřené dřevo, pěkně těmi spolupracovníky konzervováno, rýna nová, odvodnění. A tady je vstup za tím včelínem, také je tady vidět stěna kamenná, kterou tam Mendl, to muselo být dost nákladný, všecko nechal postavit, a která po jedné velký intenzivní zimě, kdy bylo mnoho sněhu, tak spadla prostě a musela se postavit znovu. Tak, jo, to je to oplocení. Tady jsou teď úly, nebo úly v roce 2006. Jo, a tady vidíte různé metody. Ten modrý, to je Brennerův úl, ty žluté jsou Langstroty a tam dál uprostřed jsou optimaly, které jsem vymyslel já podle americké metody, kdy tím, že se dávali včelstvům velké zásoby, velký prostor tak na zimu, tak oni zimovali tak silné, jak bylo u nás zvykem jenom v létě. No, tam úplně vpravo je malinký modro bílý úl s pěti nástavky na míru 39-24. Tady jako je vyzkoušeno, že ty
včelstva, když jim dáme včas prostor, 400 decimetrů plástu, což je dvojnásobek normálně využívané míry, tak krásně nosí, nerojí se, vymění si matky a tak. Čili to včelaření je potom pohodlné. Takže myslím, no, ještě teď je. Jo, to jsou kolegové, kteří pomáhali. Máme ty jména tam. Ten kolega tam dal ještě speciální úl, který používali Němci, takzvaný listovák. V tom úlu prostě jste si jednotlivými rámky listovali kolegové, kteří natírá úly. A teď jsou tam, jsme tam dělali exkurze studentek přírodovědecké fakulty, kde jsme v předmětu aplikovaná fyziologie hmyzu je učili s těmi včelami, jak chovat včely, čmeláky, samotářky a podobně. Tak ještě myslím, tam je. Jo, tady je, že mé výuku je třeba osladit, že tam ten meď dobrý chutnal. Další, toto jsou potom, co udělal páter opat, teda Martinec, vstup do druhé ještě části, z druhé části od kláštera. No a teďka opatství to úplně všechno opravuje, generální opravu, už je tam střecha z těch bobrovek, dveře zatím jsou dobrý, ale oni odkopali i základy, takže tam chtějí udělat nějaké trvalé odvodnění a podobně. Takže to jsou poslední teďka obrázky. No a já jsem vzhledem k tomu, že jsem měl srdeční problémy a kolapsy a tak, neunesl jsem ty těžké nástavky, tak jsem to předal kolegovi Vladimíru Potůčkovi, který se o to stará dnes. Fotku se mě okamžitě nepodařil najít, ale ten dal včelstva do toho betonového úlu, kterou někdo z vás tady udělal. Tak děkuji srdečně za pozornost. Takže děkujeme docentu Ptáčkovi. Já bych ještě tady navázal, jak jsem říkal, že propojujeme svět včelařství a svět současného umění. Jenom v úvodu bych připomenul, že Gregor Mendel pocházel z rolnické rodiny, takže včelařství mu bylo docela blízké a měl ho v krvi. Když se dnes pojedete podívat do jeho rodných Hinčic, tak vidíte, že ta tradice tam stále pokračuje. A nyní vlastně máme tu vazbu na Brno Art Open, na umění ve veřejném prostoru. To, na co se díváme, jsou úly Anny Hulačové, které jsou vlastně poblíž augustiniánského kláštera a díky panu Potůčkovi, který převzal žezlo po panu Ptáčkovi, bylo možné z toho původního Mendlova chovu převzít dvě včelstva a vložit je do těchto úlů. Jenom stručně k tomu úlu, k těm vlastně sochám, které odkazují vlastně na různé zdroje ze 70. let, umění 70. let, ale také Anna Hulačová vlastně tady vytvořila nějakou vizi budoucnosti, která není úplně příznivá, takovou dystopickou vizi, kdy podle jejich představy by včely mohly mutovat v nějakého nového tvora,
a vzhledem k tomu, jaké mají dneska podmínky, vzhledem k, vlastně k tomu, k pesticidům, které se hojně používají, vzhledem k tomu, že většina lidí dnes vlastně z těch luk a trávníků dělá golfová hřiště, což jsou pro včely betonové plochy, nepřístupné, nic nepřinášející, tak to je její vlastně taková dystopická vize budoucnosti, možné budoucnosti včelstva. Další dílo je tady umístěno poblíž Janáčkova divadla a je to dílo Tomáše Gabzdila Libertiniho. Možná kolega by mohl komentovat toto dílo. Děkuji. Tomáš Libertini je autor slovenského původu. On se vyrůstal v Košicích a studoval v Košicích na Technické univerzitě a poté se přesunul do Rotterdamu. Dneska je aktivní umělec v mezinárodním kontextu. My jsme vlastně ho kontaktovali poté, co jsme viděli jeho dílo na Benátském bienále. Předešlý rok bylo vlastně architektonické bienále v Benátkách. On tam byl přítomen právě s celou instalací věnovanou jakési nové architektuře, na které se podílejí včely. A ten základní princip, který on používá, je, že on připraví nějakou konstrukci základní a tu vloží vlastně do úlu a nechá ji obalit plástvemi. Takže včely se stanou jakýmisi spoluautorkami těch soch. A většinou ty jeho objekty přímo vlastně prezentuje ty autentické výsledky v práce včel, ale v případě sochy pro Brno Art Open to nechal naskenovat pomocí 3D skeneru a vyzvětšovat a v Brně se to tady řezalo do dřevěného takového sandviče, takže potom z vnitřní, je to tedy jakási pomyslná brána, nutno říct, že původní plány byly, že to bude mít 4 metry, ale finanční možnosti české kultury jsou úplně jinde, takže nakonec to nemá ani 2 metry, ale podařilo se pořád ten základní princip byl, aby to byla jakási pasáž, průchod, kterým se dá vlastně projít. A z vnitřní stěny té pasáže, kterou teď nevidíme, tak jsou natřeny včelím voskem. Autor trošku počítá s tím, že do toho okolí jdoucí budou vyrývat nějaké svoje vzkazy, takže to bude ještě fungovat dál vlastně v interakci s diváky. A už mě nenapadá, co ještě k tomu můžu říct. No. Děkuji. Dobře. Já bych možná ještě pozval pana inženýra Jiřího Zigala, který zastupuje Mendelovu společnost pro včelský výzkum, jestli by řekl pár slov o této společnosti. Dobrý den všem ve spolek, děkuju za předání slova a velice v krátkosti bych zhrnul, co to Mendelova společnost pro vědu a výzkum je. Je to společnost, která byla založena 9. února v roku 2011 a navazuje na odkaz již zmíněného Mendela v rámci vlastně šlechtění včel a dalšího výzkumu v tomhle oboru. Její předsedové byli známý pan docent Antonín Přidal z Mendelovy univerzity, pak ho vystřídal pan inženýr Květoslav Čermák a dále ho vystřídal pan doktor Zdeněk Klíma, v současné době pan doktor Jaro Bajko. Za tu krátkou dobu, co společnost existuje, tak si myslím, že se jí podařilo udělat poměrně kus velké záslužné práce. Stihla udělat 6 konferencí, většinou s mezinárodní účastí, ať už to byly konference v roce už hned 2011 v Brně, následovala v roce 2012 Olomouci
v roce 2014 a pak následně každý dva roky byla konference. Také tato společnost se svými členy podílela na vydání 3 odborných publikací Včela Chrudimská, kde byl hlavním autorem pan Karel Sládek, pak byla Ekologie chovu včel, kde byl pan inženýr Čermák a pan Sládek, jakoby hlavní autoři, a poslední dílo z roku 2021 bylo Ekologie a zdraví včel, opět hlavními autory byl pan Čermák a pan Sládek. Kromě tady toho všeho, každoročně se společnost schází na pracovních, řekl bych, workshopech, seminářích u jednotlivých vlastně členů této společnosti, kde se probírá především vlastně metodika chovu včelstev se zaměřením na varroatoleranci a chov s využitím nebo především bez využití chemického šetření, s využitím organických léčiv. Takže to je takový základní představení společnosti pro vědu a výzkum, Mendelovy společnosti pro vědu a výzkum. Takže děkuji. Já bych se možná obou našich hostů zeptal, když mluvíme o Bendlovi a o křížení, proč se v současné době nepodařilo vytvořit takovou odrůdu genetickou cestou, která by odolávala takovým nemocem, jako je varroa destruktor nebo podobným? Já si myslím, že oni se snaží, ale prostě je to krátká doba. Byla tady konference, teď mě utekl ten rok, asi dva roky, kdy tady byl americký včelař Weaver, který už má rezistentní včelstva. Ovšem za cenu obrovských ztrát tím, že měl několik stovek včelstev, které nechal bez léčení, mu přežilo několik, no a z těch údajně má prostě odolnou rasu. Další věc je, že ty některé odolné včely prostě nejsou výnosné zase. Jo, takže oni mají odolnost, mají třeba nižší množství včel, plodu a tak, takže mezi včelaři zase toto lidi nechtějí. Jo? A aby někdo nechal celou oblast prostě nějak podomluvě zlikvidovat tím, že několik se uzdraví nebo takhle získají se ty odolná, tak to prostě u nás nikdo není ochoten. Většinou ta včelstva se objeví v zahraničí, kde prostě jsou to včely, třeba myslím na Kypru, ale v Americe, jak je ten ostrov, který je státem, spojeným státem ještě, tak tam údajně také jsou včelstva prostě odolná, protože jakmile byla nějaká buda, a tam jsou i mírná, protože o ně nikdo nepečuje, tam nikdo nevčelaří, včely se tam dostali, a které byly bodavé, tak lidi zlikvidovali. Jo? Takže tam snad jsou jako mírné odolné. No, jinak se včelaří tím, teda ten kolega ze Švédska, šéfredaktor, tak se snaží zase nefumigovat, ale používat nedrastické nějaké preparáty. Myslím, že tu
modrou, jak se jmenuje, prostě určité barvivo, které prostě není toxické, ale zase se dostává do medu a tak, a ne do medu, do vosku. No, to je, co já vím. No, já bych navázal na to, co tady pan docent říkal. Základní problém je vlastně v tom, jakým způsobem vlastně probíhá celý šlechtění včelstev, protože to má své specifika, není to klasicky jako u ostatních hospodářských zvířat, kde máte jasného tatínka, jasnou maminku. U včelstev je to naprosto odlišné, protože matka může v rodokmenu být zapsána v podstatě na jedné straně jako matka, ale na druhé straně může být zapsána i jako otec, protože u včel nemáte přímého otce, není tam přímý křížení. To je jedna věc, protože matka vlastně má dcery, to jsou dělnice, de facto neúplné pohlavní samice, ty nám do rozmnožování nezasahují, ale synové trubci od té matky nám do rozmnožování zasahují, ale jsou neúplně vyvinutí vlastně, takže de facto trubec je pouze létající spermie, která nám ukazuje to, co je ta daná matka a přenáší nám jenom tu kvalitu té matky. Takže tam je, to je první problém. Druhý problém vlastně tady v tom šlechtění je, nebo křížení je v tom, že vlastně to včelstvo je odrazem celé té matky a ta matka se nám nekříží s jedním trubcem, ale kříží se nám na tom snubním proletě řádově z 10-20 trubci a pokud je to volné páření v přírodě, tak my nemůžeme a nedokážeme zajistit, s čím se nám ta naše matka spářila. A tak, jak už tady pan docent řekl, tak prostě není zájem nebo není síla na to, aby jsme vyčlenili tady nějakou oblast, kde nebude nic jiného. A pokud prostě vy do té oblasti dovezete cokoliv jiného a já nebudu provádět inseminaci, tak se mě to bude pořád pářit s čímkoliv, takže moje práce je celkem hodně mařena tím okolím, pokud všichni, tak jak už Mendl říkal, že všichni včelaři se mají podílet na vlastně šlechtění a to je to nejjednodušší, je vlastně brakování a to už říkal právě Mendl, že máme dělat ten výběr těch pozitivních rodin a ty dále rozchovávat. Pokud tohle prostě ani ti včelaři nedělají, tak pak těžko můžete pokračovat v nějakém šlechtění. Takže je cesta samozřejmě tou inseminací, ale tak, jak už tady zase zaznělo, je to zatím velice krátká doba a ta příroda samozřejmě má určitý zákonitosti a snaží se držet si všechno, bohužel i to špatné, jo, být neustále vyrovnána. Takže asi takhle ve stručnosti bych to řekl. No, já bych se taky možná vrátil k tomu Mendlovi, který měl k dispozici včely kyperské, egyptské a několik dalších druhů, kdežto v současné době je vlastně tady rozšířená včela kraňská, která se dostala k nám ze Slovenska a v podstatě jediný, pokud vím, povolený druh nebo bakfaska se tady taky vyskytuje. Takže jestli můžete komentovat v souvislosti s Mendlovým výzkumem, který měl jako k dispozici takovou rozličnost různých druhů včel a v podstatě byl neúspěšný, protože vytvořil jakousi voliéru, kde se snažil kontrolovat to rozmnožování včel a na obrázku,
podařilo. Omlouvám se, ta voliéra byla na obrázku, který už se nepodařilo stáhnout. On pomocí včelaře a tesaře, který byl taky teda zaníceným včelařem, nechal si zhotovit velkou voliéru 4x4x3 metry pokrytou gázou. Do té voliéry měl přístup buď matka z části úlu nebo a trubci, jenže oni nevěděli právě to, že matka se páří až 10 metrů a více a že létají na to trubčí zhromaždiště, jo, kde si vlastně nechá spářit s několika trubci. Což ovšem má zase obrovský význam pro to, že ty včely vůbec ještě existují, protože dělnice, které jsou hybridy, tak svými hltanovými žlázami krmí matku, ovlivňují vajíčka, cytoplazmu vajíček a podobně, takže vlastně nepřímo mohou geneticky zasahovat do toho, co ta matka potom klade, jaké matky si vychovají, jaké dělnice a tak. To ještě nemáme všechno vůbec jako pochopeno. Šlechtění Mendel zkoušel šlechtit kyperskou včelu až teda v roce 78 jako poslední. Podařilo se mu kyperské matky mladé nechat vyletět venku v době, kdy už nebyli nikde trubci, tak nechal, myslím, že italský včelstvo, ale teď nevím toto určitě, aby mělo trubce zase bez matky, jo. A ti trubci potom venku spářili se s tou kyperskou matkou. Měl takhle dvě včelstva hybridní, no a on jako říkal, že přezimovala jaksi velice kvalitně a myslel si, že ta hybridizace by byla jako cesta. Jo? Jenže, když si vezmeme to, že včely produkují ty trubce ohromné množství a všechny jednotlivé rasy by se tady jako volně poletovaly, tak je těžko říci, co by z toho jako bylo. Teď mnoho včelařů, ku podivu, u nás, i když je to nedovoleno, údajně zkoušejí bakfastskou včelu, což je rasa, kterou vymyslel bratr Adam Kerle z Anglie a někde na vřesovišti je rozchovával, kde nebylo už vlastně nic jiného, tak si mohl tam jako dovolit křížit ty různé rasy. Pro zajímavost teda kraňku do toho křízení vybral, protože je odolná proti moru plodu. Jo, čili ona, ta naše místní včela, má jako výhody určité. A také je mírná. Já když jsem měl hybridní, ne hybridní, ale nešlechtěné nebo nevybrané včely z místního jaksi chovu ve Střelicích, tak jakmile se někdo přiblížil k plotu na 10 metrů, už ho jako napadali. Jo? A to ty kraňky nedělají, což je taky důležité, že aby měli lidi včely, které jsou mírné. Tam ta kolegyně něco ujala. Ty betonové úly,
tak jsou asi 10 metrů od plotu a musíme se modlit teda, aby ty navoněné paničky a podobně, které tam chodí do kostela, se nestaly jaksi jejich terčem, no, obraným. To je, no, takže každé to včelstvo je specifické. A takže a ty způsoby páření působí, že se to těžko jako vybírá. Jedině inseminace vlastně, což zkoušela ta Mendlova společnost, ale jak to dopadlo, nevíte, náhodou těmi pokusy, byly nějaké pokusy v lesích vojenských, které jaksi vojáci přestali ošetřovat a tak tam někdo má nějaké včelstva, ale nevím prostě zatím výsledek jako. Já jsem se chtěl ještě zeptat, pane docente, ve starobylinském klášteru, vy jste to zmínil, je taky chov čmeláků. To vyžaduje specifický přístup, na rozdíl od včel, a tak možná, jestli byste to nepřiblížil krátce. Chov čmeláků začal velmi brzy, někdy tak, jak v tom 1770, lidi měli zájem o čmeláky jako běžně. Jo? A 1770, myslím, že Huber ve Švýcarsku dal do tepla, do klece hnízdo čmeláka rokitového, a zjistil, že bylo to v laboratoři, že ty matky, když byly při teplotě kolem 33 stupňů, tak mu začaly plodovat tam někde prostě jako v těch klecích, no, s těmi úlky. No, potom u nás taky chovali zkoumali čmeláci, ale nikdo pořádně nechoval. V Americe Plowright 1961 publikoval, že když dali čmeláči matky do tepla, do inkubátoru na 30 stupňů, že jim tam zakládali hnízda. No a já jsem tyto pokusy v 70. a začátkem 80. let zopakoval. Zjistil jsem, že když jsme měli termostat v tom malou plastovou jaksi nádobku a čmeláči matku s pilem od včel, takže a některé založili hnízdo. Ale když jsem potom dal ke každé matce několik medonosných včel mladých, tak těch matek u čmeláka zemního 3/4 začaly plodovat, založili hnízdo. Což byl vlastně klíč k tomu, protože pak už je jenom důležité, když nakladli vajíčka, tak se postarat, aby je mohli vychovat. Ode mě to, já jsem to přivezl ten separát 83 do Dánska profesoru Holmovi, který choval zase samotářské včely na opilování jetele bílého, to je zase další věc, protože jejich místní včely kašlali s prominutím na bílý jetel, ale létali na řepku letní, kterou oni tam všude v dohledu pěstovali. Tak oni zkoušeli samotářské včely na opilování toho bílého jetele,
Přitom byli exportéři bílého jedla, ale dřív. No a tak já jsem tam nechal ten separát o těch medonosných včelách, tam si to přečeli ty kolegové Holanďané, začali to chovat podobně na veliko. Oni měli 2000 hektarů skleníků s rajčaty, které potřebovali opilit, a ten čmelák zemní sbírá na rajčatech. Pil léta ve skleníku, takže když měli hnízda, tak je mohli dát do toho, do těch skleníků. Oni ovšem tu metodu pak utajili dál a už se nikde o tom nezmiňovali a prodávali čmeláky za 5000 našich korun jeden úlek. No a já jsem teda v Tropsku, v Picinářském ústavu, začal ty čmeláky jako chovat, rozmnožovat a pak na přírodovědecké fakultě a našli jsme způsoby, že dnes dovedeme chovat všechny druhy našich čmeláků, i ty, co nespolupracují s medonosnými včelami. To, ale zase, když jsme je dali do dvojice, ty matky a podobně, tak oni zase taky zakládali hnízda. Těch metod je celá řada. No a ty úlky, jako tam je jeden velký problém. Když máme úlky jenom tak, já jsem teď na Mendlově v Čelíně, kolega už neměl čas to uspořádat, nacpali všechny úlky do jedné stěny, tam se usadilo asi 5 čmeláčích matek a už skoro žádné nelétají, protože oni mají nebezpečného parazita, jako zavíječ voskový ve včelách, tak je zavíječ čmeláčí. Ty samičky, když vniknou do hnízda, nakladou tam vajíčka, larvy se ze spodu provrtávají do kokonu a všechny je sežerou jako. A nakonec tam je místo čmeláčího hnízda ten obrovské množství zámotků pevně spojených těch larev nebo kukel na příští rok. Takže když ti čmeláci se ponechají takhle osudu, tak se málo z nich dostane do správné kondice. Kolegové podle Němců, Němci to měli jako první, vymysleli klapky speciálně, kterým ta matka proleze do toho úlku, ty matky pak letají těmi klapkami dělnice, takže s tímto zařízením se pak čmeláci dají jako chovat, když se o ně musíme pečlivě starat, jo? Abychom jako nechali jenom normálně a mysleli si, že to je jako v pořádku, tak to úplně ne. Nicméně ty čmeláci už produkovali teď, než je zlikvidovali ti zavěči, tak po 20 matkách to hnízdo. Takže se to přesto té přírodě vyplatilo. Jako. Takže děkuji. Čas nás poněkud tlačí, takže já bych rád poděkoval oběma našim odborníkům na včelařství, panu docentu Ptáčkovi a panu inženýru Jiřímu Zigalovi. A teď bych rád pozval dalšího specialistu, který se zabývá další odbornou specializací spojenou s Gregorem Mendlem, a je to pan doktor Jaroslav Rožnovský, bývalý ředitel brněnské pobočky Českého hydrometeorologického ústavu, který se zabýval Mendlovými pozorováními a který je zároveň pedagog. Takže já bych mu tímto předal slovo a udělal bych obrat do další Mendlovy odbornosti. Dobrý den, dámy a pánové.
Já bych začal tím, že je údajně jedno anglické pořekadlo, které říká, že nechceme-li se bavit o vážných věcech, tak se bavíme o počasí. Osobně to vidím, že je to naprosto jinak a říkám to z toho důvodu, že jestliže se tady bavíme o Gregoru Mendlovi, o odkazu Gregora Mendla a o všech těchto aspektech, tak je potřeba říci, že jeho velkou předností je právě, že vnímal procesy v přírodě. Tady už bylo řečeno, jak panem docentem Ptáčkem, tak i dalšími, že Gregor Mendel pochází z rolnické rodiny. Jenom bych tady chtěl připomenout, když se podíváte, tak on byl velice nadaný student. Na tehdejší dobu měl výborné vzdělání a já to připomínám z toho titulu, že když se podíváme, tak bohužel kurzor nám neukazuje, tak vidíte, že studoval jednak střední školu, že? A potom je potřeba připomenout, že studoval, tak jak vidíte dole, ve Vídni na univerzitě. A je potřeba se dívat na tyto osobnosti z historie, že jak dokázali ve svém oboru pokročit, ale také, jak oni vnímali to prostředí a jak je měli určité možnosti. A tady je potřeba připomenout ke Gregoru Mendlovi, že na Vídeňské univerzitě nesložil státní zkoušky. Takže on potom, když učil na střední škole, tak nemohl být přímo na tehdejší dobu jmenovaný profesorem, ale pouze zastupujícím. A já bych to, nebo říkám to z toho titulu, že to byl člověk velice vnímavý. Na straně druhé velice citlivě na to okolí, na to prostředí, jaké byly poměry. A my jsme si tady řekli, tedy, že má rolnický původ, což já všude zdůrazňuji, protože tam se naučil vnímat prostředí, protože tehdejší rolník musel zajistit potravu pro svou rodinu. Neměl hypermarket, nic takového. Ale Gregoru Mendlovi velice brzy, vlastně, když začal studovat v Olomouci, zemřel otec a on zažíval dosti tvrdou dobu z hlediska financí. Je známo, že jeho sestra se vzdala části dědictví, aby vůbec mohl dále studovat. Chci tím říci, že ten život pro něho byl takový hodně, řekli bychom dneska těmi slovy, hodně tvrdý a jistě, že to nebyl jediný moment, ale byl to jeden z momentů, že odešel do řádu, kde právě měl tyhle možnosti rozvoje a já tady už bych o tom více nehovořil, protože to pan docent zdůrazňoval, že to byl opat NAP, který ho potom vlastně jako nadaného studenta přivedl k dalšímu rozvoji. Gregoru Mendlovi, než jsme tady začali hovořit, tak jsem měl telefonát, připravuje se nějaká publikace, a byl jsem dotazován, jestli tedy studoval, bylo řečeno kosmické skvrny, správně mělo být sluneční skvrny, ale říkám to z toho titulu, že Mendel jako člověk, který vnímal prostředí, měl ten obrovský dar, že uměl i ty záležitosti studovat v dílčích souvislostech a současně spojit do celku, tak ale někdy mu začínáme, možná je to i trošku tím, že přihrát se na té slávě významného génia, dominantně v oblasti genetiky, ale on mnohé věci pozoroval a už je logicky v té kapacitě toho člověka nemohl až tak dále rozvíjet. Takže o něm se dočtete, že studoval podzemní vody. Já bych řekl, že je spíše pozoroval. A prosím vás, já to říkám jenom z toho titulu, že když se ale podíváme, tak tady kurzor neukazuje, ale dole na tom obrázku vidíte, že to je materiál, kdy, nebo tedy doklad na tehdejší doby, kdy se stával členem přírodovědecké sekce, tak dámy a pánovi se označil jako meteorolog. Já to říkám z toho důvodu, že občas slyšíme, no tak dobře, Mendel byl genetik a vy tady dáváte jako další věci, jenom abyste tak nějak na té slávě, řeknu se, trošku přihřáli. Není tomu tak. Je potřeba říci, že on si byl naprosto jednoznačně vědom
obrovského významu počasí a podnebí. Takže ze všech oblastí meteorologie můžeme říci, že vnímal to prostředí. Bylo mu naprosto jasné, že ten rolník byl závislý na počasí, takže tím, že se vystudoval fyziku, jak jsme si už řekli, zabýval se tedy meteorologií, byl si vědom toho, že je potřeba dělat předpovědi. Ale současně je prosím potřeba říci, že to bylo v tehdejší době. Tak jak už tady zaznělo, ano, on se začínal věnovat meteorologii 1852. V té době, kdy se podílel na také založení meteorologické mezinárodní společnosti, ale určitě jsme neměli, nebo oni neměli takový podklad jako doposud, tak je potřeba říci, že předpovědi, s kterými se snažil začít pro zemědělství, naprosto potom ukončil, protože logicky nemohly být úspěšné. Já jsem sem schválně zařadil, abychom se podívali, jak je předpověď počasí, možná mnozí, nebo většinou si to ani neuvědomujeme, že když ráno vstaneme, tak první, co nás zajímá, jak je venku, tedy v podstatě, jaké je počasí. A ta předpověď počasí plyne z toho, co vidíte zde, synoptická mapa, která tenkrát se teprve připravovala v té době. Ano. Takže tady bych chtěl říci, co je potřeba cenit na Gregoru Mendlovi, to je ta obrovská schopnost pozorovat a současně hledat tu cestu k tomu, jak využít tyto poznatky, respektive jak těm lidem ulehčit tu situaci. Že? To je celý ten proces, kterým on procházel a to, co vytvářel. Takže skončily ty předpovědi neúspěšně. Takže není možné říci, že byl špatný či dobrý meteorolog. Prostě v té době nebylo možné poznatky a technickými prostředky dosáhnout toho, co vidíte zde. Že když budete chtít a podíváte se na stránky stávajícího Českého hydrometeorologického ústavu či jiných organizací ve světě, tak tam máte, můžete z celé Evropy, že já jsem ukázal naši republiku, tak jak vidíte, jaká byla teplota vzduchu ve 14 hodin, dokonce tady si na stránkách portálu ČHMU najdete, kde na těch, to jsou, ta čísla jsou v místech, kde jsou stanice, podívejte se na to velké množství, že jaké byly přímo teploty. Ty možnosti technické tenkrát vůbec jako takové nebyly. Ale současně, jak jsem několikrát řekl, si Gregor Mendel byl vědom toho, že to počasí výrazně ovlivňuje záležitosti v přírodě, růst, vývoj, zemědělské výnosy. A takže začal pozorovat sám, jo? Sám dělal měření. Tady je potřeba říci, že přímo jeho rukou, jak ještě později ukáži, jsou záznamy, úžasně, jak z hlediska systému, jak pracoval, jo, tak jako máme dvě knihy jeho záznamů, těch v podstatě 5 let, tak jak jste viděli. Tady ještě ta připomínka, jak jsem hovořil, to 1865, ano, byla založena Rakouská meteorologická služba. A když se podíváme, tak že u nás třeba vidíte, o kolik let později vůbec došlo k tomu, že meteorologie jako česká byla takhle zorganizována. Pokud je o meteorologii, tak je potřeba připomenout, že při tom studiu byl si ale vědom též osobností, které byly, takže vlastně k té činnosti meteorologického přivedl pan doktor Oleksík, že, který působil v nemocnici, tak jak máme teď svatou Anu. A co bylo velké plus, zase tady význam studia, ano, které Mendel prodělal, to znamená na tehdejší dobu zvládal statistické metody a doktoru Oleksíkovi v podstatě ty jeho naměřené údaje zpracoval. A já tady připomenu, že tak, jak máme z dostupných podkladů, zdůrazňuji z dostupných podkladů, protože po úmrtí Gregora Mendla, bohužel, velká část těch podkladů byla v podstatě zničena, takže mnohé věci jenom odvozujeme. Že? To znamená, to zpracování ale naštěstí publikoval, takže 13 prací jako celek a z toho prosím 9 meteorologických, včetně, jak už jsem řekl, grafických podkladů a tak dále.
Už jsem řekl několikrát, že je velice důležité, abychom si uvědomili, jaké byly tenkrát poměry. To, co jsem tady ukazoval, že podklady k předpovědi počasí, teploty, to dneska všechno, prosím, řídí počítače, logicky, automatická měření. Gregor Mendel, znovu zdůrazním, tím, že studoval fyziku, byl si vědom potřeby kvality přístrojů, takže si zajistil přístroje, protože meteorologie se tenkrát že postupně rozvíjela, měřil rtuťovými teploměry, to, co už je dneska, můžeme říct, historie meteorologie. A já to zdůrazním, protože když po 90. roce se vrátili augustiniáni, že do opatství, dělali se úklid, tak na půdě byla nalezena nebo jakýsi pomačkaný plech, jak mi volali tenkrát, a zjistili, že mezi těmi plechy prosvítá nějaké sklo, no takže my jsme si odvedli vlastně poničenou meteorologickou budku, tady vidíte tedy její repliku, tak jak vypadala po té opravě, a co byl jakýsi paradox doby, ty teploměry tam zůstaly neporušené. Tady je doklad Technického muzea, kde jsme tedy nechali udělat podrobné analýzy. To jsou ty teploměry, tady je detail, jak vidíte, ano. Dole ta kulovitá část, to je to vlastní čidlo, stupnice. Ukázalo se, že to je výroba firmy Kappeler, tak jsme dohledali, že opravdu je to s největší pravděpodobností výrobek této firmy, který Mendel používal. A víte, co na tom bylo fantastické? Ty kapiláry těch teploměrů byly pořád kvalitní, čisté, a ty teploměry měří. A když to jenom připomenu, že tak my v době, kdy jsme ještě měřili teploměry, tak jsme je po 5-8 letech museli vyměnit, protože ta rtuť se tam v těch kapilárách začala už různě zadržovat na těch nejasnostech. Takže tady chci jenom doložit, že ten rozvoj vědy byl ale doprovázen obrovskou pečlivostí. A já říkám schválně pečlivosti a ukazuji tady tenhle obrázek. To jsou ty záznamy, které Mendel psal. On vlastní rukou. Vidíte, jak to je úžasně. Já, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, to snad nemůže být pravda, že někdo dokázal tak pečlivě. Přitom, vidíte, tam není škrt, ano. Já při přednáškách studentům pak ukazuji tak, jak jsou běžné záznamy, že jo. To je nesrovnatelné. A opět si dovolím říci, že ale to je doklad osobnosti Gregora Mendla, to znamená člověka neskutečně vyznávajícího systém, řád, se schopností kvalitně pracovat, protože to bohužel, co se nedochovalo, záznamy, které si pořizoval, ale pak to předání. Ano. Mimo jiné zde, tam nahoře, takřka uprostřed, vidíte jeho podpis, který z těchto záznamů meteorologických pak byl používán i v různých dalších podkladech, jako co podepisoval Gregor Mendel. Za jeho doby, a nechci tady zatěžovat historii meteorologie, ale je potřeba zase k jeho osobnosti uvést, že doktor Oleksík ještě pozoroval v jiných termínech, potom, jak už jsem říkal, že mezinárodní spolupráce, analýzy výskytu doby slunce, dopadu záření vedly k tomu, že vhodnější termíny jsou 7, 14, 21 hodin středního slunečního místního času, to znamená podle toho, kde ta stanice leží. Takže Mendel operativně přešel na tento termín, nebo tyto termíny, čímž nám neskutečně pomohl, protože my máme vlastně od toho roku 1878 měřená data v termínech jako doposud, tedy homogenní řadu, což je velice zase nutné jako ocenit a přidat k těm zásluhám, které byly. Já už jsem tady hovořil o těch podkladech, publikacích, tak jak tady vidíte, to znamená zpracování meteorologických pozorování, jak tedy doktora Oleksíka, tak z části i jeho, na kterých se podílel. Připomenutí Gregora Mendla, já někdy mám takový trošku pocit, že na něho zapomínáme, a možná i město Brno, protože jsme leta usilovali o to, abychom více této osobnosti věnovali pozornost, takže 200 let
připomnělo jeho velký význam. A z hlediska meteorologického teďka velice ožila práce, tak jak vidíte zde, to znamená výskyt smrště nad Brnem, o které se uvádí, ještě o tom budu chvíli hovořit, že byla velice kvalitní fyzikální analýzou toho jevu, který se udál, a dneska už tu smršť analyzujeme podrobněji, takže v podstatě se jedná o takzvané tromby, tedy víry, které jsou v atmosféře s různou osou, zase abych nezatěžoval moc podklady s fyzikálními. Ale co velice hodnotíme, a tady dokládá opět Gregor Mendel, že znal výborně fyziku, aplikoval fyziku, a to, co dneska občas slyšíme počasí, no tak jistě odpozorujeme, je to velice náročný fyzikální proces. Takže zde, tak jak svého času připomenu ještě významného brněnského klimatologa, pana doktora Munzara, že kdyby tuto práci, tak jak ji vidíte, publikoval ve Vídni, tak byl určitě daleko slavnější. Zase je potřeba říci, že malinko tato práce zapadla, byť z hlediska teorie a dané doby byla unikátní. No a my jsme si ji připomněli právě bohužel v souvislostmi, že, které byly minulý rok, jsou letošní rok. To znamená, znovu zde vyplývá, že musíme velice citlivě analyzovat tyto záležitosti, extrémy, které jsou v počasí, že problematika změny klimatu, to, co dělají meteorologové, a dovolím si tady říct si části lidmi, kteří mají vysoké postavení, ale byť nikdy tu meteorologii nestudovali, tak malinko dehonestují, že? Takže vzpomněl jsem už tady pana doktora Munzara, že který v jednom svém článku pečlivě analyzoval tyhle věci a uvedl to, o čem jsem hovořil. Kdyby Gregor Mendel působil ve Vídni, byl by určitě daleko už v tehdejší době slavnější. Jo. Už jsem tady hovořil o tom, že jsou tady podklady, které ale bohužel nemůžeme zcela doložit konkrétními zápisy jeho dalších pozorování. A opět tady zdůrazním, že to všechno právě je dáno tím, nebo tou jeho schopností vidět celek a v rámci celku analyzovat ty jednotlivosti. My pochopitelně, že navazujeme na meteorologická pozorování rozvoj meteorologie i v rámci Brna. Já tedy jenom připomenu, že také od některých autorů najdete zmínku, že Gregor Mendel už tenkrát, kdy Brno, promiňte, mělo zcela jiný ráz, kdy ulice určitě nebyly asfaltové a podobně, tak už se vyjadřoval o tom vlivu zastavěných ploch na meteorologická data a podobně. Takže zde jenom připomínám, že analýza klimatu města Brna, dokončili jsme další projekt tady v této oblasti. A řekl bych, že v podstatě navazujeme na ty jeho schopnosti, podklady, které měl. A tak, jak už tady bylo řečeno, že já 40 let přednáším meteorologii a obory příbuzné a vždycky uvádím studentům, že z těch osobností si máme brát jako vzory. To znamená, u Gregora Mendla je to vynikající pozorovací talent. Je to otázka přesnosti v práci, protože budete-li dělat spoustu věcí, pokud nevytvoříte, tak jak jste viděli, že kvalitní záznamy, podklady, tak bohužel ta využitelnost je malá. Byla to píle, byla to pečlivost a předvídavost. Takže pokud budu hovořit za meteorologii, tak Gregor Mendel se pochopitelně významně zapsal do dějin české meteorologie. Ve své době se zasloužil o její dílčí rozvoj a, jak už jsem řekl, těžíme vlastně z jeho měření v rámci hodnocení klimatu Brna, brněnské meteorologické řady. Já tady jenom připomenu, že ta brněnská řada, na rozdíl od toho, co jste mnozí slyšeli, řada klementýnská je podstatně kratší, je od roku 1848 právě díky panu doktoru Oleksíkovi.
Kdežto a opět to byl řád církevní, že tedy jezuité v Praze, kteří v podstatě dnes uvádíme od roku 1775. Používáme data, která oni tenkrát naměřili v pražském Klementínu, o kterém hodně slyšíte. A slyšíte o něm hodně, média velice rádi uvádí pražské Klementínum a já zrovna řeknu, a není to protimluv, jak se říká, pozor, tato řada je výrazně ovlivněna městským prostředím, Prahou, jeho tepelným ostrovem, takže není zrovna dneska vhodným dokladem toho, jak se vyvíjí počasí u nás, protože znovu opakuji, je tam markantně vidět vliv města. Nenašli jsme doklad, ale znovu tady připomenu, že podle některých autorů i na tohle Gregor Mendel poukazoval. Takže děkuji za vaši pozornost. Tak já děkuji za velmi zajímavou prezentaci a i to propojení se současností. Jako dalšího vystupující bych pozval Jiřího Y. Suchánka, který je jedním z umělců, který vytvořil umělecké dílo pro Brno Art Open, a sice tady v Jánské ulici na škole, kde Johann Gregor Mendel v roce 1865 měl první prezentaci svých objevů z hybridy, a kterou publikoval o rok později. Takže já bych pozval Jiřího, aby... Po těchto dvou příspěvcích bychom mohli otevřít diskuzi, pokud budete mít nějaké dotazy. A případně bychom mohli na závěr našeho setkání jít pod vedením Jiřího se podívat k té samotné sondě a na místě si prohlédnout, jak funguje v prostoru města. Prosím. Děkuji, dobrý den. Já krátce pohovořím o této instalaci, o tomto objektu a rád bych možná na začátku zmínil vlastně jakási rozdílná východiska, jakými se na meteorologii v rámci této práce a několika dalších vlastně dívám. Mým cílem vlastně není nějaké přesné pozorování za účelem analýzy počasí nebo nějakého průběhu záznamu pro vědecké účely, ale vlastně moje objekty, které jako vždycky fungují, mají nějakou funkci, měří teda skutečně to proudění větru nějakým způsobem, tak využívám k tomu, abych vlastně koumal to proudění jako jakýsi zdroj, pestrý zdroj pro kompozici hudební, zvukovou. Vlastně původní impuls byl čistě jako hudební, ale za účelem této realizace vlastně vznikl objekt, který byl daný místem a použitou technologií, a vlastně já se považuji za nějakého funkcionalistu svým způsobem, protože ty věci, které dělám, vždycky jsou definovány nějakou funkcí a postupným skládáním za účelem teda realizace toho objektu se dostávám k finálnímu tvaru. Takže ten tvar je výsledkem až různých souvislostí. A tady přímo na té fotce vidíme jako vlastně základní díl, což je nějaký ložiskový domeček, ve kterém je ukrytý senzor, kterým vlastně měřím rotaci té hřídelky, na které je umístěn vlastně magnet, je to magnetický enkoder, který mi posílá do nějakého jako centrálního mikroprocesoru vlastně aktuální pozici o natočení toho větrníku. Je tam vlastně pět větrníků, pět anemometrů a pět směrovek. Každé mají jako jiný smysl
A zatímco větrníky nebo ty anemometry mi posílají vlastně poměrně dynamický signál, tak ty směrovky pouze se lehce naklápějí a ty používám pro nějaké modulátory znějícího zvuku. Zde jsou vidět nějaké detaily z té přípravy, zalepování magnetu. Zde je vidět jakýsi nákres vlastně toho objektu. Já jsem si vlastně kladl otázky, co spojuje tady všechny ty obory, kterými se Mendel zabýval, jako je meteorologie, nějaké výzkum dědičnosti a zkoumání prostředí, jako i těch slunečních skvrn. A snažil jsem se v tom objektu nějakým způsobem propojit, takže jsem záměrně ty větrníky se skupil do šroubovice, která jakýmsi způsobem reprezentuje DNA a je to jakýsi absurdní jako vítr v genech. A ptal jsem se, jako, co spojuje vítr a DNA a nějaké souvislosti jsem si tam našel, jak samotné jako šíření pilu, tak vlastně i šíření virů, které se nějakým způsobem taky podílejí na mutacích nebo změnách genetického fondu a dejme tomu i vliv třeba rozptyl radioaktivity při nějakých neštěstích. Takže to propojení vlastně meteorologie a genetiky jsem tam jakýsi nalezl. A tady mám další detail, nějaké elektronické součástky těch senzorů. Zde je vidět vlastně objekt při tvorbě v ateliéru. Musím říct, že to teda byl můj největší objekt, co se týče jako velikosti jako jednoho dílu. A když jsem ho složil, tak jsem sám byl teda skoro až zhrozen, co mě to čeká, přesunout a umístit na to místo. Ale zase ta velikost byla daná tím místem, protože bylo potřeba, aby z té ulice byl nějak vidět, aby to dávalo smysl, když se zavěsí na tu věžičku, která je hodně vysoko, přes 20 metrů, tak ten objekt nemohl být úplně malý. Uvnitř toho objektu je vlastně světelná trubice, kde jsou jakési takové páry, které já vnímám jako páry vlastně nukleotidových kyselin, které skládají se jako v kombinace DNA, které jako se tam kombinují pomocí vlastně dokončených cyklů, vlastně těch rotací těch větrníků. Pozadí je tam vidět vlna ovčí, která teda s tím nějak nesouvisí. Zde transport z ateliéru a toto už je přímo na místě, ještě když to bylo na ulici. No, já bych, můžu tam nechat. Co mě vlastně zajímá, jako využívání vlastně toho proudění vzduchu, jsou různé jako jevy, kdy vlastně pomocí transformace toho běžného jevu do jiného média je možný pozorovat vlastně ho z jiného úhlu pohledu, z jiné jakoby z jiného způsobu zobrazení a jak třeba při průzkumu Lorenzových atraktorů, taky pomocí vlastně jiných způsobů zobrazování se objevily jakési nové jako vzorce v těch nějakých chaotických nebo do té doby nepochopitelných strukturách. Takže ta změna topologie zobrazení může někdy způsobit nějaký druh objevu. A vlastně já ty věci převádím do zvuku a tady i do nějakých světel a trošku jakoby lehce vědecky doufám, že se možná někdy něco objeví. Jo?
A zároveň je to pro mě i zajímavé jako z nějakého hudebního aspektu, kdy tam probíhá k různým fázovým jevům, které využíval jak Steve Reich v minimalismu, kdy tam vlastně probíhá polymetrická hudba, kdy vlastně každé to tempo se mění podle proudění toho větru v dané výšce. Ten objekt se jmenuje sonda Y, protože vlastně měřím v Y-ové ose v různých výškách vlastně to proudění. A na základě vlastně po každé té otočce vznikne nový tón. A tady se to zaseklo. Bych možná... Teď můžu poprosit o zvuk, který jsem slyšet. Možnosti interpretace toho měření je poměrně nekonečné. Jakým způsobem namapovat ty real-time data na vznikající zvuk je celá řada. Toto je první taková jako varianta hodně vstřícná, řekněme, publiku. Přesto se tam děje s místní úřednicí, která má kancelář přímo hned naproti. Jisté jako problémy, že to hraje celý den vlastně do kanceláře, tak jsem tam zvolil vlastně režim, kdy se to spouští od 5 hodin odpoledne do 9 v nějakých 5minutových cyklech, vždycky 2 minuty ta instalace hraje a 3 minuty je ticho. A tak toto funguje vlastně od těch 5 do 9, přesto ona tvrdí, že pracuje do 9 do večera. Ale to je vždycky jakýsi riziko, když se dělají instalace zvukové do veřejného prostoru, tak je to mnohem náročnější než objekt nebo nějaká vizuální intervence, protože ten zvuk vlastně se nedá eliminovat, ten proniká jako do celého prostředí a to je jeho prostě typický rys. Celý tady ten proces jako změny z jednoho média nebo z jedné domény na druhou se nazývá jako sonifikace. Já jsem na toto téma vlastně dokončil disertaci na JAMU minulý rok a kdyby někoho zajímalo, tak to mám tady disertačku, kde je to všechno rozpracováno do hlubších detailů. A je to velice zajímavá disciplína, která propojuje jak oblast vědy, tak oblasti nějakého zvukového designu, tak oblast informačních technologií, tak i vlastně hudebních nějakých si kompozic, anebo i aplikované různé situace, kdy se sonifikace využívají k různým navigačním účelům. Typicky pípání EKG, EEG v nemocnicích je sonifikace tepu. Já tady dělám vlastně sonifikaci proudění větru a těch příkladů je celá nespočetná řada. Já bych možná, nebudu to nějak protahovat. Kdybyste měli nějaký dotazy, rád zodpovím a můžeme se potom i podívat na tu samotnou instalaci. Prosím, má někdo nějakou otázku? Pokud tomu tak není, tak já bych rád poděkoval všem dnešním vystupujícím i vám divákům, že jste místo cesty na přehradu a do jiných zahrádek a podobných příjemných míst dali přednost tomuto setkání.
kde jsme se pokusili o nemožné spojit svět včelařství, svět meteorologie a svět současného umění. Takže místo závěru bychom se mohli přesunout k tomu dílu Jiřího Suchánka. Děkuji vám za pozornost. Těším se na viděnou.